ha, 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 Hamáček to zařídí. Dobrý den, drazí a milí spoluobčané. Jak jistě víte, tak situace je stále horší a horší. A to i přesto, že jsme včera na hlavním nádraží zavřeli dva hajzly. Jo, byly dva. Holt, nedá se svítit, tak se říká, ale budeme muset opět přitvrdit. Podobných respirátorů, který mám teď zrovna na hubě, tak máme 16 milionů. Kde se vzali, potom nepátrejte. Kde se vzali, tu se vzali, já nevím, ale jsou tu. A proto se budou nosit i o letních prázdninách. Tomu se nesmějte. Tyto respirátory se budou v létě nosit a basta. A to hlavně na koupališti. Apeluji na vás, drazí spoluobčané. Poslouchejte nás, kurva. Nebo tady s váma, se všema, spolu s tím vaším oblíbeným slovenským estebákem zatočíme, rozumíte? Ptáte se proč? No protože prostě můžeme. Tak snad už trochu, paní Majetě. Zahradu máme dávno zelenou, to víte. Nebo spíš žluto. Takže okamžitě si všichni sežente takovýto respirátor, nebo z vašich životů uděláme kulničku na dříví. A to, že to dokážeme, jsme včera ukázali ve sněmovně. Domluvil jsem Hovgh. Ha, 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 Hamáček to zařídí.